Je tady další díl IKEA podcastu, tentokrát si budeme povídat o jídle ve spojení s IKEA a mým hostem je tentokrát Jakub Slavík z IKEA Food. Ahoj Kubo. Ahoj Peťo. Kubo, IKEA, výrobce nábytku interiérového zařízení, ale IKEA a jídlo, jak vzniklo tohle spojení? On ten náš zakladatel Ingvar Kamprad, tak vlastně v roce 58, nebo 1958 otevřel první obchodní dům v Almhultu ve Švédsku. A jak před tím obchodním domem tak jako stál a díval se, jak vlastně funguje biznis, tak si vždycky vybral nějaký zákazníky, který sledoval, kdy vlastně vejdou do toho obchodního domu a po jaké době odchází z toho obchodního domu. A zjistil, že ti zákazníci, někteří odchází docela brzy a nějak mu to nesedělo a ptal se těch zákazníků, proč vlastně odchází tak brzo. A ti zákazníci mu řekli úplně jednoduchou věc a řekli, že mají hlad. A na základě tohohle zjištění v roce 1960 se rozhodl, že otevře první IKEA restauraci a bylo to v tom stejném obchodním domě v Almhultu ve Švédsku. Tak to je ta historka. Kubo, když se podíváme na biznis IKEA jako celek, tak jak velkou část tvoří jídlo? Když to vezmu z počtu zákazníků, tak celosvětově IKEA Food, a když řeknu IKEA Food, myslím tím restaurace, kavárnu, švédský obchůdek a bistro, tak celosvětově navštíví IKEA Food 680 milionů lidí a v České republice je to 6 milionů lidí. A s tímhle číslem myslím, že máme obrovskou příležitost nějakým způsobem ovlivnit ty naše zákazníky ve smyslu trvalé udržitelnosti nebo zdravého nebo zdravějšího životního stylu. Trochu tuším správnou odpověď, ale přesto se zeptám, co se prodává z jídla v IKEA nejvíc? Samozřejmě jsou to masové kuličky. Masových kuliček jsme minulý rok prodali miliardu, zase celosvětově. Co se týká České republiky, tak to bylo 17, my jsme měli podíl 17 milionů kusů. A byť se masové kuličky prodávají již několik desetiletí, pořád je to trhák a je to ten top seller, který máme v restauracích a i na švédském obchůdku. IKEA se čím dál tím víc soustředí na udržitelné produkty. Jak si vedou ty, které jsou v nabídce IKEA Food už v tuhle chvíli, třeba vegetariánské hotdogy nebo zeleninové kuličky, veganská zmrzlina tuším taky? My jsme vegetariánské hotdogy jsme vlastně začali prodávat v roce 2018. Bylo to na bistru a tím, že jsme zjistili, že ty vegetariánské hotdogy mají opravdu úspěch, tak jsme následně v roce 2019 začali prodávat samostatné vegdogy, jak tomu říkáme, i na švédském obchůdku. A pokud to zase vezmu z toho celosvětového pohledu, prodali jsme jich do těchto dní 10 milionů kusů, což je opět úspěch, který předčil očekávání. V České republice to bylo 260 tisíc. A určitě budeme pokračovat, tak jak jsi říkal, budeme pokračovat s dalšíma výrobkama, ať už to jsou bonbony bez želatiny, které budou postupně přicházet až do února do našeho sortimentu ve švédském obchůdku. Nebo to bude wrap, který bude opět s vegetariánskýma hotdogama a ten budeme prodávat v restauraci. A nebo to budou i ovesné nugety, které budou primárně určeny pro děti, ale samozřejmě si je můžou dát i dospělí. A proč teď IKEA přichází s novými bezmasými kuličkami, které se budou prodávat od 1. srpna? Je to přece jenom ikona z tradiční švédské, tak proč budeme nabízet bezmasovou verzi? IKEA se rozhodla jít cestou trvalé udržitelnosti, což když vezmeme masové kuličky, tak mají docela velkou klimatickou stopu. A proto právě padlo rozhodnutí být i v tomhle ohledu, řekněme, v rámci tradičního jídla trvale udržitelnější a proto se vyvinul produkt bezmasých kuliček, který teďka zavádíme na trh. A je to přesně produkt, který má vlastně konkurovat masovým kuličkám, ale mít nízkou klimatickou stopu a ta klimatická stopa
oproti masovým kuličkám je 4%, což je neuvěřitelné číslo a fantastický výsledek. Jak se budou servírovat bezmasé kuličky v IKEA? Bezmasé kuličky se budou servírovat právě proto, že se vlastně vyvíjely na základě těch masových, tak se budou servírovat klasicky, tak jak servírujeme masové, to znamená smetanová omáčka, brusinkový džem, bramborová kaše a zelený hrášek. Jenom bych chtěl podotknout jednu věc. Tohle jídlo, o kterém jsem teďka mluvil, je vegetariánské jídlo, není to veganské jídlo, byť bezmasé kuličky jsou veganské, ale v kombinaci se smetanovou omáčkou a bramborovou kaší, kde máme mléko, tak se bavíme o vegetariánském jídle. Nicméně v našich restauracích máme připravenou i veganskou variantu, třeba s curry omáčkou a fazolovým mixem. Koho hlavně by tedy nové bezmasé kuličky IKEA měly zaujmout? My jsme si ty cílové skupiny rozdělili vlastně na takové tři skupiny. První skupina je mladá generace, řekl bych možná kolem 25 let. A to jsou zákazníci, nebo lidi, kteří už mají velký povědomí o vůbec klimatických změnách, jak jídlo přispívá ke klimatickým změnám, který jídlo přispívá ke klimatickým změnám. Takže tam si troufnu říct, že zavedení bezmasých kuliček bude velice jednoduché pro tyhle zákazníky, bude velice jednoduché je přijdou vyzkoušet, že je nebudeme muset moc přemlouvat. Druhá skupina jsou flexitariáni, jako třeba já, jsou lidé, kteří mají taky už povědomí o tom, jaký jídlo má dopad vlastně na nějaké klimatické změny. A byť mají rádi maso a asi ho pořád budou mít rádi, tak mají třeba vyčleněny nějaký dny v týdnu, který budou prostě jíst vegetariánsky anebo dokonce vegansky. A třetí skupina lidí jsou ti opravdoví milovníci masa, kdy tam vidíme, že nám to bude trvat možná trošku díl, je přesvědčit, aby přišli a nedali si masové koule, ale dali si místo toho bezmasé koule u nás. Ale pevně věříme v to, že je určitě zaujmeme a že je potom na tu správnou loď dostaneme taky. A ta poslední skupina, kterou jsi zmínil, milovníci masa, tak čím by jí mohli zaujmout bezmasé kuličky IKEA? To byl hlavní cíl při vývoji vlastně bezmasých kuliček, protože byť máme v restauraci anebo i ve švédském obchůdku, prodáváme vegetariánské kuličky a ty jsme cílili na jiné publikum nebo na jinou cílovou skupinu, tak vývoj tady těch bezmasých kuliček se právě směřoval k tomu, aby jak chuťově, tak vzhledově a i strukturou, aby se co nejvíc blížili těm masovým kuličkám, aby jsme to těm lidem trošku víc přiblížili a trošku je zatlačili k tomu, aby se jedali. Když jsi bezmasé kuličky ochutnal poprvé, tak jaké byly tvoje dojmy? Já jsem přečilo to moje očekávání. Bylo to, pokud si je dáte opravdu s omáčkou, a to je důležitá věc, že si všechny ty chutě musíte spojit dohromady. To znamená, když si dáte samotný, tak samozřejmě vůbec není problém v chuti, to mají vyváženou výborně, ale pokud si to dáte dohromady s omáčkou, brusinkama, přílohou a tím hráškem, tak tím to jenom podpoří tu chuť, která je hodně podobná masu. A já vůbec nemám problém s tím osobně, abych si je místo masových dal, když půjdu k nám do restaurace. Jakub Slavík z IKEA Food byl hostem dalšího dílu IKEA podcastu. Kubo, díky, že jsi přišel. Já taky děkuju za pozvání. Díky, že nás sledujete na YouTube nebo posloucháte na Spotify a dalších audio podcastových platformách. Mějte se hezky a u dalšího dílu IKEA podcastu zase nashledanou.